Tak, máme tady další povídání o motorkách. Říkal jsem minule, že motorek je plno, takže můžeme pokračovat. Dneska bych vám ukázal moji 210. Takže jako taky vrakový stav, ale to já teď vůbec nemám jako čas na to řešit jako stav. Hlavně je to pojízdné. Používám to hlavně na vození věci, takže jako pracant. Co bych tomu řekl, jako je to maloporuchové, ale jako když se to dosere, tak jako je to fakt jako na dlouho to spravovat. Poslední taká fakt velká věc, co se mi na tom dosedala, když se přetrhl řemen a toto asi tak 2 měsíce stalo, až jsem se odhodlal k tomu dokoupit řemen, protože do toho nechci moc investovat, protože to půjde na renovaci, ale to teď jako nevím kdy. A teď to jako nemá cenu do toho nějak investovat, když je to v takovémhle stavu prostě. Když se vám tady lak, hlavně by to chtělo pořešit, ale je to jako spray, absolutně to prostě, když jako maxit minimálně půjde. Nové plasty, prostě zgenerálkovat motor, ložiska v kolech, to už je teď jako něco, no, to nejde moc vidět možná. No, to nepůjde vidět, je tam prostě vůle. To i ty řetězy, prostě tady už nemám ani se musel se dát napínat, abych vůbec mohl ten řetěz nějak rozumně prostě mít napli, protože no oba ty řetězy tu jsou fakt jako, jak můžete vidět, rozeta, ta už je úplně jako mrtvá, to samé řetěz. Ale já, jako dokud to jede, tak to neřeším. Prostě ono to je už mrtvé. No vím, že i ten řetěz je, není ani. Chtělo by ho to dopnout. Tady vidíte, mi ani nefunguje zadní brzda, protože jak mi spadl řetěz, tak to tu ohlo a už to nebrzdí vzadu, takže to je fakt jako super. Ale to nevadí, to se všechno vyřeší. Vidíte můj tuningový výfuk, hlavně, že to je kolínko kura s větším průměrem, takže úplně jako luxus. Tady krásný hejkon taky, který byl původně na fištlu, ale upravil se na babetu, takže top. Jako už si nechám na tom dělat kanály, jako nevím, jestli to jede líp, nevím. Dělal mi to kamarád, takže jako super. Ale jako nepoznal jsem tomu jako moc velký rozdíl. Je tu stále starý Jíkov, který stojí jako asi, všetci jako na to nedávají, jako asi nemám nějak problém, ale teď jako je tu plánované Delorto, prostě git, vlastně jako git místo cívky a toho cipaty kostky, no. Vlastně se to musí dělat nová elektrika, to jsem nedělal, já to už předešlý majitel tu zrobil něco takého. A to tu, akorát jsem to ještě tady vlepil tejpou, vypadá to strašně, ale účel to zatím plní. Teď se mi ještě na tom před 3 dnama vysypal kamarád, naštěstí tomu nějak neuškodil, takže tak. Zadní tlumíče jsem tu teď nedávno měnil, protože jako já jsem tam měl pružiny nové, ale prostě jak to nejsou nové, tak je to totálně vymačkané a to vám jde asi do Včka, takže ty už jako teď stojí za hovno, ale ty vám aspoň nepůjdou do Včka, jako tady teď třeba ten blok. A vám teď úplně jako top kvalita už není prostě, ale to je prostě jedno zatím. To já fakt neřeším, to samé prostě tady, vidíte, všude lupe ten lak. Jsem to lakoval rok, 2 zpátky, nevím, jak, ani už nevím, 2 roky, no to bude, co jsem ji koupil. Takže už teď prostě ta barva se všude odlupe. Původně přibyla stříbrná, pak to majitel vzal stříbřenkou a druhý majitel to celé nastříkal černé, takže všechny kola černé, světla černé prostě neřešil, takže já jsem si to aspoň nastříkal do červené tehdy, ať to vypadá samozřejmě jako ta červená, už prostě jako pomalu mizí, jak jsem to vzal vapkou, tak to prostě zmizlo. Tady vidíte zbytky černé, co se nepodařilo zmít. Dávky jsou dobré, kdyby se očistili, jako je tam trošku urzy, ale není to až tak strašné. Takže tak, no. Stav už jako nic moc. Říkám, je to pracant. Všecko ale na tom funguje, co jsem rád. Takže zatím to neřeším. Teď mi akorát přestala držet volnoběh, což jako nevím proč, podle mě to bude jako kvůli výfuku, když bude ucpaný, protože výfuk byl dlouhou dobu
urvany. Ve válci byly štefty vyrvané. Teď jsem to sprayil zavitovýma vložkama, tak uvidím, jak to bude držet. Doufám, že dobře. Tak to přestalo držet volnoběh. To samé. Takže uvidíme, zkusím to pak nastartovat, ale ono je to spíš na rozšlapání, to prostě na kopnutí nechytne. No, tady teď vidíte od bývalého majitele kvalitně svařené. Všechno taky kvalitní prostě. To jsou tady žádné mezery. To všechno kvalita jak cip. Je to vrak, ale to nevadí, protože to jede. Je stejně. Mám teď 207, plus jsem se teď koupila 206, na které se bude pracovat, takže na tohle jako nebude vůbec čas, jako říkal jsem si, dělá se 107, kterou renovuju a pak se přijde na tohle, ale jako s růstem mé sbírky na to přestává být čas, ale minimálně ten lak se bude muset udělat, minimálně se to kompletně rozebere, udělá se lak prostě a motor, možná spojka, aby to chtěl, že ta spojka už tam když stojí jako celkem za hovno. Takže nějaká ta drobná renovace by možná mohla být někdy v budoucnu. Tak to by bylo vše, co bych vám k ní řekl. Možná ještě, jestli vás to zajímá někoho štítek, se můžeme potom píš tu. No. Mám asi teď jako nedá ani moc nic vidět. Ten štítek už teď je jako ve špatné kvalitě, takže už celkem nic moc. Tak, já bych řekl, že to asi bude vše. A zkusme si to nastartovat, jako pochybuju, že mi to tady na kop chytne. Ale třeba v předešlém videu, jak se mi nepodařilo ani fíka nastartovat, přijel jsem domů, potřeboval jsem to nakopnout, na šup mi to chytlo samozřejmě, takže to je vždycky tak. Takže asi si dáme střih a já to budu muset nastartovat. Takže tak. No, říkám, jako už to drží ten volnoběh líp, já jsem to chvilku udržel, ale předtím to vůbec neudrželo. Takže teď se jako dívím, že to udrželo celkem dlouho. Takže asi možná výfuku se vypaluje, takže už to bude lepší. No nevím, uvidíme. Takže to by bylo asi pro tohle video vše. No, v dalším videu uvidím, co představím, protože s pojízdnýma strojema je to horší. No ani ne, spíš to není nic, co není dodělané, takže to nemá ani smysl ukazovat. Ale v dalším videu bychom si mohli ukázat rozebrání 206, protože se musí přepravit a celkově si tak ukázat, jak je v nákupním stavu. Takže se mějte a zdarec u dalšího videa.